jsou křivky. No nic, já se oblíknu, protože tady nás čeká práce, prasárny. Bohužel tady bordel jako zaklečeho pro mě nejsou. Můžete se mi pohledy, buď se zvýšíte úplně, že koukáte skoro jak na Diabla, na postavu, nebo se přiblížíte úplně, nebo koukáte z první osoby, což se mi líbí, že podle toho vlastně někdo jaký má gusto. Takže potřebujeme teďka vlastně dostat klíč, aby jsme se dostali. Režim boje tady není zase extra nějaký velký, nečekejte nic extra. Jo, jako třeba jako pirueta nebo podobně, říkám jako zaklínač, tady to spíš tak trošičku. Jo, naopováženou, takže jakoby ty boje jsou taky občas i tak trochu nudný. Proto já si většinou tady hraju s lukem, protože si aspoň jdou dělat občas nějaký kraviny. Jo, tady to máme hned silnější všechno. Seberu tohleto. No, a to jsem asi polovinu z toho nechtěl. Takže to si vememe, to jsem nechtěl jako kot. Takže, favorit taky ne, vyhodit, helma. Ty vole, já si vezmu a pak ji vyhodím. Ty, já si fakt to ovládání musím do té ruky zamrdat nebo se z toho zeseru, počkej, takže helma, tu jsem si chtěl vzít, super. Pa, takhle, to ty tady ty vyhodit. Super, já se ještě kouknu tady, protože koukám, že tady ještě bude nějaký aspoň guris. Hlavně na začátek nějaký prachy, protože tady budete úplně short a nebude se moc nic kupovat. Což je taky docela na hovno. Již já jsem tady extra v té hře zase nikdy moc nějak nekupoval, spíš lahvičky nebo tak. Potom u DLCčka, když jsem stavěl barák, tak to jsem utratil skoro všechno, co jsem za celou hru naskládal. Jinak nám teď vlastně tady na začátku nám chtěli useknout palicu. I vlastně ten tam tomu, co ji usekli, chudák, ten kdyby chvilku držel hubu a nechal si chvilku zdržoval, tak byl taky zachráněný, no nevadí. Tak vlastně nás chytili kousek u hranic Skyrimu, mysleli si, že jsme jakoby zvědavé, protože císařství teďkon zabíjí poslední dobou furt, což jsou to teďka šmejdi, takže já je moc extra nějak nemusím. Tam on se o to nikdo nestará, nechává jim volnou ruku, takže ty sráčové si docela teďka dovolou moc. Nějaký, to jsem ještě chtěl ukázat, já tady to poslední zabiju. Ještě teda než to vyjde, tak vlastně kouzla, mapa, ta docela rozlehlá, no teďko vlastně ještě se moc nechce na mapu nedostaneme. Skilly, což je nádherně udělaný oproti předešlým do Elder Scrolls. Já to nemůžu pořádně vyslovit, takže to po mě nikdo nechtějte, já to nemůžu pořádně vyslovat. Tady si vlastně můžeme vybrat úplně čímkoliv budeme chtít, můžeme být šermíř, lučišník, kouzelník, můžeme vlastně být kovářem, můžeme vlastně alchymisti, cokoliv prostě člověka napadne a čím by jednou chtěl být. Já teda většinou teďka, já většinou lovím akorát na ten luk, takže s každým levelem si můžete ten strom, ty určitý dovednosti, oboustranný meč, takže když budete bojovat s obou strany, nebo budete bojovat jenom s jednou rukou, pak tady máte vlastně štít, lučišnictví, každý level vlastně vám dává ten strom možností, kde máte potom ty určitý skilly, což je tady taky paráda. Já si vlastně můžu vybrat teďka jednu věc, teďka vlastně kouzla. Můžete sbírat kouzla, chodit na školu, čar a kouzel, nejsou to bradavice, Harryho Pottera tam nepotkáte, bohužel ani Hermionu, takže to je jaký na prd. Zatím umím jenom takový ty základní kouzla destrukce, takže já tady teďka spražím mám pitlíčky. Je to něco jako takovej Kven nebo Axi, já už se nepamatuju zaklínači, teďko můžeme být takový, já si zaklínač. Já jsem koukul, jestli jsem si jako kot nevypol mikrofon, ne, protože už jsem tady, to už nahrám vlastně po třetí. Protože jsem si zjistil, že jednou jsem si vypl mikrofon, po druhý jsem zase nějak blbě kliknul, že jsem si to vypnul jako kot. No prostě jsem to posral asi třikrát, takže po třetí vlastně teďka to natáčím. Substance, které tady můžete sbírat i pitomý korbel, což nevím, to je na prodej, je to hovnu. Můžete tady vlastně sebrat skoro všechno, na co tady narazíte. Akorát vám to potom zamrdává inventář a potom akorát nemáte teďko vlastně začátku skoro vůbec nic, co můžete než stranu nosit. Už máme tady prvního kůzelníka. Nežít, ty máš ty zmrde. Jo, dochází. Lahvičky, to je ono, co tady můžete
Pokud se napí lahvičku, tak si normálně během toho boje, co bojujete, tak to takhle prostě stopnete, najdete si lahvičky, napijete se a zase se do toho boje vrátíte. Nemůžete tady pít lahvičky, jakože by se bojovali, mezi tím chlastali, což je teda na píču, mě to teda rozhodně úplně sere, no, ale člověk si nic nedělá, bohužel. A štít vlastně z začátku se bude hodit. Co to tady máme? Desítka, takže tak se taky bude hodit, mnohem lepší. Já jsem byl zvyklý většinou vždycky třeba zaklínače pít lahvičky v boji v C3. V jedničce to taky myslím, že nebylo. Ve dvojce to se musel přímo si nachlastat běh předtím. A u té trojky tam to udělali už luxusně, no, teda. Teda tady Lens vlastně, to je kolik truhel a věří, co může takhle odevřít. Někteří jsou v pohodě, někteří jsou už vám pak začnou tak srát, že to je nehorázný, že to se vám začne lámat hned na začátku. Tady máte na začátku vlastně hned tu knihu, kde si vlastně tý takhle přečtete a máte vylepšený vlastně ty čarování. Sorry, to jsem tě nechtěl způsobit, nebo možná i chtěl. Nějak z začátku ty levely půjdou teda asi koukám do trošku rychleji, že do té 5., 6. Úrovně, ale potom už to jde fakt na píču pomalu, že se běhá. Ah, tady. A další blondýnka. Jinak některý lokace tady budou kuresky tmavý, nevím jak YouTubeko, ono to docela smavuje některý. Takže což mě docela taky občas sere. Ale to se nějak dá. Luk teda tady ten si asi nebudu brát, protože tady zatím luk je úplně na píču, ale i když můžu si ho vzít. Když ho tady vlastně z začátku s lukem moc s nikomu neublížíte, no. Což mi jako docela sere. Jednou jsem to bude hrát celý jenom čistě, že jsem byl kouzelník. Ono když máte trpělost z začátku, budete mít docela prekérní situaci, půjde to na hovno jako mák, ale když si toho máka fakt uděláte, tak potom je to nehoráznej zmrt a už máte sílu jako kráva, to už potom sám jen tak nikdo nevyrovná. Ale musíte s nimi mít opravdu trpělivost a opravdu si nějak o tom fakt... A teď ti pasy miluju, až na to, že jsem akorát zabil jenom svý skoro, takže na hovno. Tak, v začátku tady koukám, nikdo ani nemá peníze, takže to je taky zbytečně trochu prohledávat. Takže vlastně, když si to máka uděláte potom na vyšší už úroveň, tak už je z vás pak nesmírný hovado a málo kde se vám jakoby vyrovná v boji. Ale já jsem na to vždycky byl líný jako dobytek, takže jsem to odehrál jednou jsem to odehrál a pak už jsem jakoby nehrál za máka. Pak jsem jednou hrál teda už čistě na šermíře, nebo vlastně jakoby jednoruční zbraň a štít. A s tím je to taky pak už paráda, no, ale nakonec jsem skončil u luku. Protože tam jsem měl pak možnost všechny body ze skillu si vymazat a dát si je znova kam budu chtít. Takže jsem si všechny hodil na luk a potom, když už to máte s tím lukem, tak vám tak to už... Už si dokážete udělat fakt na pěknou dálku nebezpečný zmrdoviny, což je paráda. No ale v začátku říkal, některý ten boj je trošičku takový, víte, jako je nudnej, prostě mě to jakoby s tím lukem a mečem moc, s šítem a mečem extra moc nebaví. Je to takový, já nevím, nemastný, neslaný, prostě moc si s tím jakoby nepohrál, což ale zase nějak jakoby extra tak strašně nevadí. Tady extra nějak vlastně, co si pamatuju, není. Tady musíme tiše obejít toho medvěda. A konečně první penízky. Tady vlastně vidíte uprostřed tu čáru s tou tyčkou. Pokud se vás někdo všimne, jako třeba takhle, tak se vám otevře to, že o vás ví. A že vám jdou už zrovna po prdeli. Když je trošičku poutržený, tak něco vrčili, ale pořád můžete zůstat schovaný. Tak ty dorážecí lustrace jsou opravdu překrásný teda. Nádhera, no. Z medvídka, co si můžeme vzít. Drápy, kožešina, stok, nakonec, co si budete brát tady z těch potvor, nic si tady vyrábět nemůžete, takže to je čistě jenom na prodej. Co si seberete, to prostě prodáte. Že byste si tady vyrobil nějakou pěknou zbroj, jo vlastně jo, jako kovář. Ale pokud chcete už fakt něco lepšího, co jen tak už prostě nikde najdete, musíte zase mít udělaný prostě tu kovařinu na hodně dobrý úrovni. Jak ze začátku to bude totálně na píču, to si vyrobíte jenom pár píčovin, co vlastně seženete všude možně, takže to taky na hovno. Koukám, že ten už asi odletěl, to už se asi máme, budete má práci hotovou.
No way to know if anyone else made it out alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough. We better clear out of here. My sister, Gerda, runs the mill in Riverwood, just up the road. I'm sure she'd help you out. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. Jinak jo, teďko on říká, že vlastně tady kousek ve vesnici má sestru, takže když mu pomůžeme sem dostat, tak my s nám, a řekli bychom jí o to, co se tady stalo, tak vlastně nám pomůže. Jinak tady nikdo vlastně na draky moc nevěří. To jsou spíš mýty a pověsti a pohádky, nakonec teďka zjistili, že ty draci se vrátili. Jo, tady můžete sbírat kytičky různý, z čeho si pak děláte různý lektvary a různý... Někdy je dobrý, že vlastně můžete i vyzkoušet ty bylinky, jo. Že můžete sníst, co schválně, co to sama udělá. Někdy to sama udělá docela dobrou zmrdovinu, někdy vám to třeba se pomůže, někdy vám to zlepší přehled o alchymii a podobně. Nějak příroda na... já jsem to hrál na PlayStation 3 a poprý na počítači, to jsem i v češtině. Na PlayStation 4 to udělali nádherně, tu grafiku vylepšili, což je paráda. Strašně se mi to líbí, ale prostě jsem už trochu rozmazaný zaklínačem, no. Ale prostě Skyrim má svoje kouzlo nádherný. Tady můžeme aktivovat kameny. A vždycky můžeme aktivovat jenom jeden. Můžeme být na chvíli rychlejší. A podobně. Já teda teďka mám na píču, že nemám to. Že nemám tu rychlost, takže aktivujeme tady ten kámen. Jinak i mapu. Koukneme se na mapu, vlastně mapa je ohromná. Tady vlastně máte celý ohromný Skyrim, kde můžete běhat, dělat píčoviny, zmrdoviny. Pak máme ještě k tomu DLCčka, takže to má trošku rozšířený. Tady kousek vlastně je hrad, kde se můžete dostat v DLCčku a potom tady je ještě jeden hrad. Ten je kousek tady vlastně, takhle schovaný tady. Tady jsou asi upíři a ten druhý jsou lovci upíru. Hlavní města, tady to je vlastně... já už se nepamatuju, jak se jmenou v češtině. Ale tady je vlastně hlavní město, kde jsou ty imperialisti, císařství, tadyhle to už jsou takový ty vedle, no, menší městečka. Jedno z největších vlastně střed Skyrimu je tohle to město, kde tak sídlí taky jeden z jarlů. Ten, kterýho jsme teďka zachránili, tak ten je tady odsaď, ten jarl. Ten je tady a tady máte tu školu vlastně, kousek, tady máte tu školu čar a kouzel. Nejvyšší hora Skyrimu je tahleta, jmenuje se Jícen světa. Tady nahoře se setkáme s někým důležitým. Tam vlastně na té hoře se setkáme s dvěma takovýma důležitýma příběhovýma linkama, což ale nebudu předbíhat zatím. A tady vlastně ten... Je tady? Jo, tady je ten Algen vlastně, kde to teďka ten Algen vypálil do základu. A tady vlastně Riverwood, kam se máme teďka dostat. Takže vlastně vidíte mapa, když bych chtěl oběhnout celou, zabere vám to fakt dost času. Teda ty boky se jí kroutěj, kurva. To je nádhera, no, to je jedno. Jsme tady kvůli něčemu jinému, takže nebudu předbíhat tady s nějakou babou. Jinak grafiku, jak jsem se k ní ještě vrátím, vylepšili docela pěkně. Na PlayStation 3 nebo na počítači. To vypadalo trošku hůř teďko na počítači, pak už bylo udělaný, že jste si mohli, a vlci, místní fauna, jste si vlastně mohli, ty, jo, v začátku ty vlci jsou tady docela takový slabší. Tak, vlastně jste si mohli stáhnout takový mod do toho, do počítače, kde vám to zlepší tu grafiku, přírodu, uvedeme úplně nový, to je takový ultra detail. To už je fakt pasma pro oko, to už je erotická bomba, to je nádhera, to už je pak něco parádního. Takže, ale na PlayStation 4 myslím, že to ani nejde, já jsem to ani nějak nehledal extra. Trochu zrychlíme. Jak jo, místní faunu tady můžete normálně lovit a z ní máte kožešinu a maso. A říkám, je to akorát na prodej, maso můžete ještě žrát, to je jaký to jediný. V každém městečku máte obchodníka. Máte kováře, kde si můžete vylepšit zbraně, opravit nebo prodávat, u obchodníka prodávat. Máte tam většinou i hospody, kde můžete přespat.